Tak fotoaparát NX300 má, myslím, spoustu zajímavých vlastností, které jdou shrnout do takového jediného slova, a to je rychlost. Protože ty nejdůležitější parametry, které byly u Samsungu NX300 inovovány, právě podporují to, že ten přístroj je velmi svižný ve všech parametrech. Začal bych možná tím, že Samsungu se podařilo vyvinout obrazový snímač, který v sobě implementuje oba dva typy ostření. Jak systém porovnání fáze, který známe ze zrcadlovek, tak systém porovnání kontrastu, který známe z běžných kompaktních fotoaparátů. A z obou dvou těchto systémů si NX300 bere to lepší, takže se v zásadě i hned zařadila mezi nejrychlejší fotoaparáty, co se týče ostření vůbec. To ostření je potom podpořeno i dalšími svižnými reakcemi, jako je právě třeba velmi rychlá závěrka, velmi rychlé sériové snímání v plném rozlišení 9 snímků za sekundu, souvisle, takže přístroj nejenom rychle zaostří, ale i rychle fotí. Je tam i úplně nový snímač, který, jak jsem říkal, má v sobě implementovanou onu technologii porovnání fáze. Tak současně ten snímač má zmenšené mezery mezi jednotlivými pixely, i vylepšené ty jednotlivé mikročočky, které na těch pixelech jsou, a tím pádem ten snímač má výrazně lepší přenos obrazu, odstup signálu od šumu, v zásadě vysoký nárůst obrazové kvality. Ako je to po stránke ovládania? Je treba na to ovládanie, aby človek bol nejaký špecialista, alebo stačí mu to tradičné nastavenie automatiky a mačkanie spúšte? Samozrejme môže obojí, ale abych pravdu řekl, je častá obava zákazníků, kteří si kupují vyspělý fotoaparát, že ho nebudou umieť ovládať, pretože proste má funkce, má věci, které ne každý musí hned od začátku využít. Proto NX300 je vybavena rozhraním, kterému se říká hybridní, které umožňuje, ať už ho dáte do ruky komukoliv, úplnému začátečníkovi, který nikdy nefotil, nebo naopak velmi zkušenému fotografovi, který fotí dlouhá léta, tak oba dva tito lidé budou s NX300 schopni okamžitě fotit, aniž by se museli študovat návody nebo tušit, co je to expozice, jak vzniká správná expozice a tak dále. V zásadě stačí mít pouze dobré oko a mačkat spoušť, a nebo se dotýkat displeje, který může také fungovat jako spoušť. Ten displej je teda dotykový, umožňuje vybrať zaostrenie takým najprirodzenejším spôsobom. Chcel by som sa opýtať, že či je to typ AMOLED a potom ako je to s ovládaním, keď napríklad je vlhko, keď sú mokré ruky alebo treba rukavice. Ano, je to AMOLED displej, to znamená, je to velmi kontrastní displej u fotoaparátu, zvláště vhodný třeba právě pro používání venku. Má velmi pěkné podání černé barvy, což všichni uživatelé chytrých mobilních telefonů s AMOLED displejem jistě vědí. Je to kapacitní typ displeje, to znamená, ovládá se velmi snadno, velmi příjemně, úplně stejně jako chytrý mobilní telefon, takže veškeré ty výhody, které známe, tak jsou zde stejné. Pokud se bavíme o ovládání v rukavicích, tak samozřejmě, jelikož je to kapacitní typ displeje, tak to zde vyžaduje buď to rukavice, které mají ostřižené špičky prstů, nebo rukavice, které jsou uspůsobeny na ovládání mobilních telefonů. Dnes je taká veľká móda prenosu, okamžitého prenosu fotografií na sociálne siete. Môžem toto v tomto prípade využiť, viem to preniesť do tabletu alebo do smartfónu, ďalej možno, že aj zeditovať a poslať? Ja vám moc děkuji za túhletú otázku, pretože zrovna toto je bod, ve ktorém je Samsung vôbec nejsilnejší, a řekl bych, že je o několik let vepředu oproti tomu, co je v této chvíli na trhu v nabídce od ostatních producentů. Samsung nabízí mnoho funkcí, které jsou spojeny s přenosem dat bezdrátově. Vy můžete snadno, skutečně velmi snadno, stejně jako na vašem telefonu, své fotografie i hned sdílet. Můžete je poslat dál na sociální sítě, e-mailem, dělat cokoliv. Dokonce můžete fotografie i z jiného zařízení přijmout. Potkáte svého známého, on má fotky v mobilu, například své manželky, tak vám je rovnou pošle do fotoaparátu. Zároveň můžete ty fotografie ukládat, zálohovat si je. Můžete být třeba v Jižní Americe na Machu Picchu, a když vlezete do čajovny, kde je zrovna Wi-Fi, nebo si provážete fotoaparát s mobilním telefonem, tak si můžete své fotky zálohovat doma na počítači. A nemusíte se bát, že když vás v noci někdo přepadne a vezme vám techniku, že přijdete o ty své zážitky. A dále samozřejmě můžete i ten fotoaparát ovládat jinými přístroji.
Takže můžete přístroj dát do jiné místnosti a mobilním telefonem, na kterém na displeji vidíte to samé, co ten fotoaparát, jej ovládat. Stejně tak i přehrávat záznam bez použití kabelu. Tady bych hlavně rád zdůraznil, že to je jednoduché, intuitivní. Přirovnal bych to k tomu, že pokud se vám někdy podařilo v životě poslat e-mail, tak dokážete poslat e-mail i z fotoaparátu NX300. No povedali ste to sám, že keby som bol na Machu Picchu, tak by som to mohol, keď mám Wi-Fi, tak to teraz realizovať, ale asi by som tam to Wi-Fi nenašiel. Existuje Samsung Galaxy kamera, ktorá má v sebe aj slot pre microSIM kartu a tá umožňuje, síce v prípade Machu Picchu asi tie roamingové poplatky boli trocha väčšie, ale treba z Vysokých Tatier poslať tú fotografiu bez toho, či tam je alebo nie je Wi-Fi. Ako je to v prípade tohto modelu, prípadne nejakých ďalších modelov, ktoré ešte uvidíme? Fotoaparáty Samsung typu Smart, to znamená nejenom NX300, ale všechny, můžete propojit s jiným zařízením, které umožňuje takzvanou technologii Wi-Fi Direct. To znamená, že i když ten přístroj v sobě nemá SIM kartu a vy máte například takovýto mobilní telefon, který podporuje Wi-Fi Direct, tak vy ho můžete kdykoliv s tím přístrojem spárovat, nemusíte být ve Wi-Fi prostředí a využíváte v zásadě přenosové schopnosti tohoto mobilu, takže si přenášíte fotky z fotoaparátu někam dál. Samsung vyrábí i fotoaparáty, které v sobě mají přímo SIM kartu. Tyto fotoaparáty se jmenují Galaxy. Je to poměrně revoluční přístroj, protože v sobě spojuje v zásadě všechny výhody současného světa spolu s kvalitní fotografií. A tato rodina fotoaparátu se bude do budoucna velmi rozvíjet. Už teď mohu slíbit, že v blízké budoucnosti se objeví další Galaxy kamery, a které natchnou nejenom běžné uživatele, ale věřím, že překvapí i vášnivé fotografy. No a hovorili sme o tom prepojení takom intuitívnom medzi tabletom a NX300. Čo teda vlastne nájde používateľ v balení, ktoré si kúpi? Biežne v krabici najdete fotoaparát, objektív, nejaké CDčko. V případě Samsung NX300, konkrétně zde na Slovensku a v České republice, máme speciální balení, kdy NX300 dostanete spolu se základním opticky stabilizovaným objektivem, dále profesionálním softwarem Adobe Photoshop Lightroom 4, dále, abyste si právě mohli užít ony Wi-Fi technologie, tak současně přibalujeme i 7-palcový Wi-Fi tablet Samsung. Takže všechno to, o čem jsem tady mluvil, i hned po rozbalení může zákazník vyzkoušet. Naším prvořadým zájmem je přesvědčit zákazníka, aby se podíval na fotoaparáty Samsung, aby zjistil, že i značka, která možná nemá stoletou tradici, vyrábí skvělé přístroje, které umožňují věci, o kterých se možná jiným výrobcům může zatím nechat jenom zdát. Dobre, takže rýchlosť, prepojenie na Wi-Fi, kompletná dodávka a celkom dobrý dizajn. Toto je teda podľa môjho názoru taká charakteristika novej NX300. Súhlasíte s tým? Súhlasím a ďakujem za ten dizajn, protože sám souhlasím, že po letech různých pokusů se zde objevil přístroj, který opravdu pěkně padne do ruky a je radostně fotografovat. A já si myslím, že v první řadě o tom je fotografie, že vás to baví. Čo teba zaujalo na NX300? Kde sú tie hlavné funkcie, také tri najdôležitejšie funkcie? U tohohle toho typu fotoaparátu je výborná vec, a sice ten výklopný displej. Ten výklopný displej právě umožňuje jako nenápadnou práci, že člověk drží ten přístroj v ruce, nebo má na rameni, nebo to je jedno. Jo? A protože ten displej je dotykový, tak jenom poklepem, a ani se vlastně na to nemusím dívat, jo, poklepem na ten displej exponuji. To je velká výhoda právě v té nenápadnosti toho fotografování. No a potom ty další vlastnosti, především tím, že ten čip, který v tom je, je stejně velký, jako je v zrcadlovkách takových těch nižší a střední třídy, to znamená velikost APS-C, tak to už zaručuje velmi vysokou kvalitu, jak co se týče kresby, tak dynamického rozsahu. Dynamický rozsah, to je schopnost vykreslit i ve stínech, i v jasně nasvícených partiích. Takové ty menší čipy, co jsou třeba v kompaktech nebo v mobilech,
tak ty právě mají problémy s těmi vysokými jasy, kdy dochází k takzvaným přepalům a řeší se to korekcí expozice, když to mě překvapilo, že u tohle toho přístroje jsem prakticky nemusel tu korekci expozice vůbec nastavovat. To bylo velice příjemné. No a třetí taková jako velmi, velmi příjemná vlastnost je sériové focení, které jaksi v tom plném rozlišení 20 megapixelů, 20 milionů obrazových bodů dosahuje vysoké hodnoty 9 oken za vteřinu, ale když člověk se spokojí s 5, a 5 mega to je hodně, to je dostatečná kvalita na tisk fotek A4 a o nějakých obrázcích takhle na televizoru ani nemluvím, tak tam to dosahuje rychlosti 10, 15 a dokonce 30 oken za vteřinu. Tam je jediné omezení u těch 30, že se nedá nastavit vyšší citlivost než 3200 ISO. Jo, ale stejně 3200 ISO je velmi vysoká citlivost, takže třeba v takové místnosti, jako tady spolu stojíme, tak se dá tady kapuéru napředváděli, tak jsem tady fotil 500 a nebyl s tím vůbec žádný problém.